Čau lidi, moje jméno je Filip a já vás vítám u prvního dílu. A prvního gameplaye je, ano, slyšíte gameplaye ze hry Counter-Strike Global Offensive, abych to vyslovil správně. Rozhodl jsem se natočit z tohoto gameplay, protože už dlouho nebylo video, tak jsem to chtěl vynahradit. Vzhledem k tomu, že v poslední době tu hru často hrají, tak bychom si to mohli ukázat. Hrajem na mapě je Monastery a hrajem jedný mod Arms Race. Mluvte mi, jestli mě budete slyšet moc potichu, to není mnou, ale minicamem. Uvidíme, co s tím. Co s tím stane. Přehrávači. A jak si s tím pohraje YouTube? No. Tady máme prvního teroristického nepřítele. Headshot. Další headshot. Abych rád přiznal, toto video natáčím už po druhý. A chtěl bych natočit ještě tady ten herní mod za teroristy. Myslím, i když teď natáčím za counter teroristy, což je policie, se dá říct. Akorát, že taková jako by special jednotka. Jo. A potom bychom si zahráli ty, jak se jim dává, zlátce. Ty civilisty, záchrana civilistů. A potom klasickou demolici, což je výbuch bomby. Counter-Strike není možno nějak popisovat, všichni známe, stará dobrá střílečka. A tento díl je z roku 2012. A novější není. Tuto hru mám krekersky staženou. Protože mi přišlo docela zbytečné platit tolik korun. I když jako není to až moc. Ale jako, vzhledem k tomu, že je to až tolkový plán hrát. A chtěl jsem umlátit mlíčkem, ale to mi nepovedlo. Tak jsem si to právě stáhnul krekersky, no. Ale doufujeme, že někdy s váma, že někdy natočím obyčejně jinou hru, abych si mohl třeba koupit nějaké skiny. Že by mě tady ten styl hraní zajímal docela. No, mě za to. Teď máme Mac 7, nebo Mac 7, nevím jak to čte. Mac je Mas. Tam se zajímavá brokovnice. Ale to je nějaká zásobníková ovnice, protože brokovnice to je na broky. Která je to samozřejmě také, ale... Tak jeden další a jdem dál. To jsme zvládli, já jsem nebyl takový stalter. Opravdě moc mi to nejde. Hru mám strašně světlou, což by se mohlo změnit v dalším pokračování toho gameplaye. To byl hezký headshot. A uvidíme, co se bude dál. Můj YouTube má samozřejmě zálibu v tom, že si všechno splavňuje. Takže ta strašná světlost by tu neměla být vidět, ale stejně se potom snížím já. Protože vím, jak vy nemáte rádi, když se hrabu v tom nastavování. To se mě zablnovalo, protože to je nestačný. Ale zatím jsem nejlepší. No, zero. Zadní vrátka. Okna. Tak pojď, skočit.
Już! Tak, máme auga. Auga. Nevím, jak se to přesně vyslovuje. A za to, to se vám předem omlouvám, když zase řeknu nějakou blbost. Pojď sem. Šmítko jedna. Posraná strachy. Tak a nyní se přesune na samotný gameplay. Takže budu kecat jenom trošku. A pak si utek. Dostatím se bude snajprovat těžka. Ale jsem rád, že tady má to dvojitý zaměřování. A vedle. S tou snajperkou mi moc, to moc nejde. Tak mu dáme za ní vrátka. Tak, hodný hod. Tak, já potřebuji. O, hezky. Tak. Teď už máme N249. Což je hodně hezká zbraň. Se kterou by se nám mohlo dařit. Ale horší, když s tím chodíte. Víte? Jak jsem s ním přesunej. Když chodím. To poznáte podle toho ukazatele, když chodím rozevřeně, když zastavím, zaměří se, víte, chodím, je rozevřeně. Co se tam poflapuje? Mám pistolku jen. Tak. Přepnul jsem si na Burst Fire mod, který mi dovolil vystřelit 3 kulky. A potom postavit jako obyčejný na pistole. Takže to se přepnula normálně. A mám obyčejnou. Tak už to samozřejmě já nemůžem. Pokusím se dát headshot. Nice shot. Tak. Ještě chci připomenout, je to od Valve, takže tady nemůže chybět voice chat. Počkej. Tak. Akorát jsem se na rozdíl od tým, protože je to Valve liší. Tak jsem si musel trochu zvykat. A už nějaké ty příkazy umím. Tak. Dual Brettles. Fuck this. Ne. Mám brokomci, Ne, nemám brokomci. Ne. O, ale mám už 7 kilů. O, a už mám. To co mám už gold knife jenom. A už máme jenom 3 hápka, tak tím nás vlastně zabije. Máme 26. level, který vidíte nahoře. Ale to je jenom level pro Elms Race. Ale zůstal nám naštěstí. Jo, zbraň nemůžem, což je smutné. Hop. Vůli tomu, že jsme jenom vlastně používali, tak to budeme docela tyko světovat. Kuk. Pak když to musím dát na jedničku. Když to proběhnu sprintersky. A je to. Vidíte, že to není nic těžkého. No. Já myslím, že toto by pro tohle video mohlo stačit. Tak počkáme, až se nám načte další mapa. A já ji hned budu znovu natáčet. Tak vidíte, tak pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte zanechat like a koukněte se rozhodně na další díl, kde se dají za teroristy. A rozhodně sledujte můj Instagram, kam budu zasílat své hezké fotky. A uvidíme se příště. Tak zatím čau.